Kostelíček je opravdu opět plný. Jsme rádi, že jsme tady a doufejme, že a my doufáme, že vám přineseme zase tu krásnou předvánoční atmosféru, že vás potěšíme, že zkrátka vám s námi bude dobře. Řekl jsem, syny jsou.
zjistili na sboru nějakou změnu? Jak se vám líbíme? To je nejdůležitější. Spoustu dobrých lidí kolem sebe, taky velmi důležité. Přátelé, víc než cokoliv jiného žijte každý den a každým okamžikem. Je to hodně důležité. Přátelé, krásné Vánoce, Žihelský pěvecký smíšený sbor a Tichá noc.